Návštěvníci Holešovického výstaviště v Praze si od 15. září do 5. října mohli vyzkoušet jízdu elektrickým autonomním minibusem AutoShuttle od britského výrobce Aurigo. Takzvaná autonomní vozidla se dokážou na trase pohybovat bez řidiče. Vůz je poháněn elektromotorem o výkonu 30 koní a může jet rychlostí až 20 km za hodinu s dojezdem přes 120 km. Uvnitř vozu je místo k sezení až pro 8 osob a také prostor pro vozíčkáře, kteří se do vozu dostanou pomocí rampy.